A nyní dám, je tady pan Odvárka. Je tady, tak je to dobrý. Nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými je Iva Kubelková a Natálie Jirásková. To klame, řeknu iva, Koba, iva, iva Kubelková a Natálie Jirásková, ale to je Iva Kubelková a její dcera, že jo? Přesně tak. No, obě vlastně modelky, takže jsme tady tři modelky v podstatě. Přesně. No, ale tak vy jste z nás nejmladší, že jo? Je to tak. Já jsem z nás nejstarší. Já pamatuju, když maminka byla mis té let. Co jste dělal v té době? Já? Na hřišti jsem si hrál. Babovička. Prosím. Aha, co je? Babovička. No, co jste myslela? To už vám bylo náct, ne? No, nevím, těsně, cet, těsně. Cet no, tak já ne. Pro mě to je úplně předválečná vzpomínka, ale nevadí. Pro mě, no, tak... pro mě taky. No, ale já jsem někde zaznamenal v tom, co jsem si o vás, čet, že jste vyjádřila tak trošku obavy, jestli jsem znatálí. Máte že na to příliš mladá, nebo co? No ne, že je na to příliš mladá, že jako je to takový ten věk, přece jenom těch 16 let, no. to je takový jako citlivý věk, tam stačí velmi málo, no. že jo, no. to znáte. No já to mám Aby pořád. Aby jako, no. jo, a, a může dojít k nějaký újmě. No to mám furt, no. A to mám od 16 pořád. Jo? No. Takový přecitlivělej. No, no. Chvíle úplně dostal takovou samostatnou plačtivost, jako... Jenom z křivdy světa a tak. A teďko ještě mám z toho, jak se tomu říká, tu ekologickou depresi takovou. No, no. Jak se tomu říká? No, ekologická, ekologická deprese? No, ono se tomu říká jinak trošku. To, to slyším třeba poprvé. No, ale tak to je, protože nejste tak citlivý. Jo, jo. <laughs> to no, asi ale to... tak jsem si říkal, co, a co bych tady jako mohl provést, že bych ne, Natálii zranil hned... jako... Pozor, jo, já jsem hned za to dodala, že ale jako nepochybuji o tom, že... To já si myslím, že bych se s se známe nějakou dobu, dobu no, tak vím, že. No. To nehrozí. Dokonce no. my se známe, když jsme dělali takový ty ambasadory, stejný prémiový značce. Tam jsem zjistil, že se jako dost v autech vyznáte, že jo? No? Což mě vždycky už je podezřelý trochu. Jak to? Nevím, mě to tam tak ne... nevím. To je jako, kdyby se chlap vyznal v podprsenkách, mě to přijde. <laughs> Pahle, dobrá, to mám na ty košíky, tyhle. ty... A to... <laughs> Je to takový, nevím, Ne, je to nějaká moje přecitlivělost asi. No. A vždycky, když ženy říkají takový, to je šestiválec o HVčko, tak já jsem úplně vytřeštěný, jako o co se to zajímají a jak to můžou tak ovládat. Ale vy ráda jezdíte. Ráda, že? Jo, to já, tak já jezdím hodně, tak je, jezdím ráda. Jo, to jsem se pobavil. Vy jste někde měla nějaký rozhovor, kde jste říkala, že ráda žijete za Prahou. To mě moc pobavilo za Prahou. A já koukal na ten článek, ráda žiju za Prahou a dojíždím do Prahy. A hned první, ten diskutující byl ještě vidět, oni většinou bývají taky nejlepší. A on tam píše, teď píšete, že jezdí z Litoměřic, to jsem nevěděl, že Litoměřice jsou za Prahou. A já jsem mu chtěl říct, Berlín je taky za Prahou. No Všechno je za Prahou. Tak to nějaká... Vedle je vedle Brno. Přesně. <laughs> Přesně. <laughs> tak to byla nějaká interpretace, že jo, toho novináře. No. Ale tak vyjezdíte, jestli tam říct. Já jezdím, no tak ještě dál kousíček, no. tam jako jak začíná Český středohoří, tak tam bydlíme, tak jako do Prahy. No, no jste spokojená s tím, jak maminka jezdí? Maminka Prahnu. je výborný řidič. Jo. <laughs> Doslova fakt, jako nezažila jsem nikoho, kdo parkuje líp než mamka. Bez no, já se jsem tady, jak jezdí ne jak parkuje. No to je to obsluha to, to, to stejný, jako jezdí jezdí, jezdí skvěle. někdo dobře o tom vypovídá někdo jak parkuje tak to Přesně, to, to, to jako to je, je velký jako těžký, signál, no. nebo není? No někdo dobře jezdí a blbě parkuje, no. někdo dobře parkuje blbě jezdí a někdo dobře jezdí a parkuje. A taky záleží většinou dobře parkují pražáci, protože oni se to musí naučit, jinak nezaparkují. <laughs> Takže Pražáci umějí takovýto na milimetry. Přesně. A čím je jaksi možnost parkovat pohodlně, tím ten člověk to umí samozřejmě hůř. Ale někdy jsou děti nespokojený s tím, jak rodiče řídějí. No, to. tak to je jako... No a teďko Natália bude taky modelka teda asi, nebo jak to je? No, nevím, nevím, jestli je to úplně cesta, kterou jako chci, chci víst. Jako samozřejmě jsem ráda za jakoukoliv příležitost, ale jsem spíš teď jako studentka než modelka. A teďko studujete co? Uh, Studuju uh, jazykový gymnázium. Jazykový gymnázium? No, tak jste v gymnázium. Tam já jsem nadřel. No, ale to já taky teď při té distančce. No, distančka, tak to Jako je... to je. Pozla... Ale tak proč? nám volali, jestli bychom sem nechtěli přijít a my jsme se chystali na hodinu fyziky. No. A vy se chystáte v obě na její hodinu? My jsme se... Ano, mamke, jako velká podpora. No, tam podpora podvádíte jim. teda, nebo co? Ne, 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 ne. ne, ne, ne. No, to vůbec. Tam se ani nedá podvádět, to prostě My jsme se chystali pustit si video. No. Od pana učitele. No. A která výukové... část fyziky to byla? Já jsem na to fanda. Uh, no, zrychlení. Zrychlení. Výpočet zrychlení. No, já husí, ale... On skočíte z okna, tak já vám spočítám. <laughs> Poměrně rychle, jakou rychlostí spadnete dolů. A... <clears throat> ne, zrychlení jako mám rád, ale počítat to po mě nebaví. <laughs> no. teda. Tak vlastně obě máte k sobě blízko i v tom světě modelingu a tak dále. No ale ta doba to změnila, že to je úplně jiný prostředky a způsoby, a jsou dneska ty sociální sítě a instáče a tak dále. To tenkrát nebylo, že jo, před válkou? Vůbec. A... <laughs> za mě před válkou to vůbec nebylo. No, a tak jak. A pozor, jak... za mě nebyl ani internet? Fakt ne, jo. Mm. Já už jsem se do něj narodil. Ne, ne, <laughs> <laughs> jo, jo, to není já, pravda. <laughs> já jsem odklik hned na No, jasně, jasně. Ale Já si povedl, že já když jsem byla na mis, tak to byl takový ten internet, ještě pár let po, jako když jsem byla na mis, tak to vůbec. No to... Ještě pár let, to byl takový ten internet, kdy člověk chtěl bych chvilku na internetu, tak se k vám domů nikdo nedovolal. Jo, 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 <laughs> takový... že zalehnul pevnou linku. <laughs> takový to... Ano, ano, to je pravda. Ten... Konec a... a sociální sítě vůbec jako nebyly. A no, tak jak se vám to prolíná? Jako nemáte s tím problém zájemně, jakože teda Natálie to určitě používá, že jo? No jako musela jsem se tomu přizpůsobit i já vlastně, jo. jsem zažila ty dvě doby, takže no, uh, tak... myslím, že už to tak patří k takový k takový jako povinný rodičovský výchově dneska. No. s těma dětma, o tom hodně mluvit, uh, co se tam na těch sítích může stát a hlavně je upozornit na to, protože oni tam stoupají ve 13 letech. No. A jako upozornit je na to, že cokoliv tam dají, cokoliv na ten internet. Tak tam bude celý život. Navždy, no. Navždy. A oni si to v tom věku, mám pocit, že nejsou určitě schopní si to tak jako úplně no představit, ne, říká, vyplave to ve chvíli, kdy se vám to bude v životě nejméně hodit. No. Takže tohle jim jako neustále opakuju a snažím se. Máte ještě mladší dceru, že jo? Mám ještě 12-letou Karolínku. A... No. no. ale tak na druhou stranu se tomu nedá bránit, je to součástí doby. On, tak má to, má to i svoje výhody, tak jako samozřejmě, no. že jo. Ho... A jak se na to díváte vy, Natálie, má proto máma pochopení? Jo, tak jako mamka je ve spousta věcech v pohodě a v tomhle tom určitě... A v čem jako tak zhruba není v pohodě? No, no to je jako na situaci záleží, no ale v tom jako... Um, v tomhle tom... Přikovná, rychle pryč o tématu. No jen tak, já jsem se kdyžsi klukům přihlásil jaksi jako přítel do jejich profilů, ale jako holka. Dal jsem tam falešnou fotku nějaký blondýny a trčel a... jsem tam u nich a sledoval to. A dobrý jako... Tak jsem si řekl, že to je ďábelská vzíčka, že bude lepší, když zase odejdu. Vlá. Ale tak to byly začátky, to bylo taky jinak, ale dneska je to pokročilý. Za prvé, za druhé se to dá celkem dobře zjistit nebo odhalit. Ale v těch rodinách to může způsobovat nutí, ono to jde rychle, takže ty rodiče a děti nemusí být od sebe ani moc daleko a už na to koukají velmi odlišně, nebo v tom ty starší můžou být daleko větší nebezpečí a tak dále. No a taky druhá věc je, tam se taky dá něco zorganizovat, že se sejdou ty lidi někde. Čili je to zkuska lidí, kteří se třeba vidějí poprvé, jenom díky tomu, že se to tak... To je domůže. jako nebezpečný, jo. To je podle mě jako dost nebezpečné. Jo. Proč? Hmm. Tak jako tam samozřejmě může být kdokoliv, že jo. No. No teď a v tomto jako... No, tak ať je doma, nikam nechodí. No teď teď byla. No teď jo. Teď jste byla spokojená. Teď to bylo. v tomhle takový jako. Při no. té hrůze to, to, mělo to svoji výhodu. Že? No, no, a to o tom my už jsme mluvili, jsme se potkali, protože mě zaujalo, že vy jste udělala diskus s Michalem Pavlíčkem, no. což je můj velký přítel a velký kamarád. kamarád. A mě zaujalo, že vy spolupracujete takhle. A to já nevěděl, že vy vůbec jako chcete zpívat nebo zpíváte. No. Ale vy jste zpívala už nějak předtím, že jo? nebo co? Jo, jo, něco tak trošku jsem zpívala, pak jsem si říkala, taková deska by byla hezká. A deska byla hezká. A on vám psal muziku? On napsal komplet celou muziku, no. no. No to je Mám z toho radost velikou. velikou. Jako vydali jsme to a pak spadla klec na podzim, takže jo, přišel, je přišel venku, koronáč. Přišel koronáč, dneska venku a vlastně není, není, komu jí hrát, no, tak Tak ono se to, tak komu jí hrát? Ono se to musí nějak dostat taky na ty sítě, no. Jo, tak na těch sítích to samozřejmě je, ale přeci jenom ten živej přenos toho. No to je jasný, no. a tak. tadyhle mladá zatlačí taky na svých sítích, ne? <laughs> Tam ne, je jiná tak... cílovka. Jo. Hmm. Trošku, jo, <laughs> a, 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 Vysledujete takhle třeba mámu na sociálních sítích? No, jasně. Jo? Hmm. To by někdy... byl konflikt doma, ne? Kdyby jsme se nesledovali. No, no, ale jestli vám někdy poradí třeba, jako mladá, co je dobrý dneska, co je trendy, co je... To si myslím, že na to si mamka přijde sama, ona jako Pak, taky jo. jako trendy, takže... Jo. No, takže to není jako, že by potřebovala no. radu. Vy taky děláte ty různý společenský akce, moderování takový, to teď no. taky nebylo, co? No nebylo, ale teda jako ocenila jsem, že některé firmy aspoň se opravdu snažily stále komunikovat se svými zaměstnanci nebo prostě s obchodníky. A dělali teda aspoň online konference, takže moderovala jsem několik online konferencí. Ale hrozný ten... Je to hrozný, kde jsem vlastně stála ve studiu s pár lidma a spojil, spojovali jsme se s Bratislavou a pak zase někde jsme byli ve virtuálním studiu a je to prostě... A mluvit může jenom jeden a, aby, aby, no. A teď jsme se jako spojovali vlastně uh, s těmi dospělými lidmi, jsme se spojovali prostě k přes, přes, ten online, přes tu online konferenci a oni vstupovali do toho vysílání s těma sluchátkama, vypadali, jak když to vzali dětem od Playstationu, <laughs> jak se tomu snažit ty dospělí, jako se tomu snažíme přizpůsobit nějak. A... Ne, já mám taky takový některý známý, co když mám, volá, jak to vypadá, že volá z hokeje nebo od někud, má sluchátka ohromný, velmi divně nastavenou kameru na starém počítači, takže to vypadá, že volá kvůli poslednímu rozloučení v podstatě. <laughs> A nemá to dobrý design takový, není to optimistický, že jo? Ale na druhou stranu, tak byla to jediná možnost, ale ten rozhovor online, už to, že může mluvit jenom jeden, a teď jsou tam ty výmysly zvedat ruku a nebo... A teď to má spoždění, že jo, často. A teď to má spoždění, vlastně no, to je bo nervy. No. A mě to tam vůbec nebaví, protože se nedá skákat do řeči. No. Když skočíte, tak to buď všechny vypne, anebo vás není slyšet. Že? No, teď furt všechny vypínat, to je hrozný. To musíte být, kdo to, to řídí, no tak jako není to svět pro mě. No a když teď studujete Gimple, tak to další, tak výhledově máte něco? Vůbec. Vytipovaný o ní? Vůbec netuším. Ne? Uh, já jako osobně mám v plánu, jako až do studiu střední si dát jako pauzu, rok, dva, pauzu třeba. Pauzu bych musel deset. <laughs> No, si. No, tak jako si trošičku třeba jako udělat řidičák, nějak začít pracovat, našetřit si na nějaké věci a potom jako jít ten svůj život trošičku dál, ale zase tady jako doma jsme trošku i názoru toho, že jako ta pauza tam je špatná, že potom je těžký se dostat po té pauze na vysokou, takže snad nějak mm. My jsme nařešit. se s měli tu teorii, že teď si vezmeme pauzu a pak budeme dělat až do smrti, <laughs> že si to vybereme jako důchod v mládí. <laughs> A já myslím, že to je lepší. V mládí ten člověk čas využije opravdu naplno. No. V penzi už jenom hledí do dálky potom, takže to... Takže vy jste penzista už dávno. Ne, já teď dělám až do smrti. <laughs> já jsem v té fázi, kdy nadělávám penzi v mládí. <laughs> iva Kubelková, Natálie Jirásková.